Tento seriál je inspirován skutečnými případy Úřadu pro vědecké vyšetřování a výzkum. Zápis do protokolu. Mluví Matthew Prager. Vystopovali jsme údajné UFO až do míst, kde byli dva uneseni. Údajně? Údajně. To je divný, no budiš, jak chceš. Kde byli dva údajně uneseni, drženi a zpovídáni. Konec. Čte někdo ta hlášení? No, nikdo s prověřením na to nemá čas. Nebo ho nechce ztrácet, no nic, sfouknem to rychle. A proč to chceš tak uhnat? Čeká tě nějaká fešanda? Přijede mi dcera. Jo, tak. Má bývalá, má něco obchodně v Hongkongu, takže mám na 3 týdny dceru a musím zajet na letiště. To je nápad posadit 14-letou holku do letadla. Neboj se, zvládne to. Ano, chápeš to, poslala jí čárterovým letem. Víš, kolik mají havárií? Neboj se, bude pořád. Tady všude mi to hlásí stopové zbytky radiace. Třeba tu je stará zavážka. Nebo jsem někdo vyhodil rentgen. Jo, možná. Jo. To je zvláštní mlad. Vypadá to jako ty kruhy v obilí. Zase necvičíš? Já to vezmu za tebe. To se vsadím. Ne, díky. Možná, že to udělala přistávající helikoptéra. A ta spálená tráva? Okolí zabezpečeno. Doprava odkloněna. Máš hovor. Dejna, je v pořádku? Ne, tvůj kámoš Kelly. Nějak se dostal na chráněnou linku. Máš mu zavolat. Jo, Mete. Elsinger říkal, a ti to nevyřizuju. Jo, díky. Tohle je ideální místečko. Blízko opuštěné pobřeží, všude pole. A k čemu ideální? Třeba ty lidi viděli světla soukromého letadla nebo helikoptéry, která vezla z ostrovů speciální náklad. Slyšel jsi to? To bych řekl. Pregre? Pregre! Co je to? Televízia Joj uvádza Faktor psí z kroniky paranormálních jevů. Šedivce. Ze všech případů jich úřad vyřeší skoro 85%, ač šlo o přírodní či lidmi vyvolaný jev, nebo prostě o podvod. Ale těch zbývajících 15%, které v sobě mají něco nevysvětlitelného, faktor psí, ty podněcují naši představivost. Jako případ číslo 669-207. Říká se, že 3/4 lidské komunikace jsou dané výrazem tváře, gesty, tónem. Radši jsem přiletěl, protože si po telefonu nějak zřejmě nerozumíme. Už se nebudete pokoušet kontaktovat Pregera. Ani jiné členy mého týmu. Ty vaše zásahy musí přestat. Všechno? Ne,
Ty vaše informace, a já vím, že pocházejí od vás, vedou jejich vyšetřování jistým směrem. Ne, pane. Jen svým přátelům dávám informace. Co s nimi dělají, to už je jejich věc. Ne moje. Čeho se bojíte? Bojím se o vás. Lidi o vás mají strach. A co je to za lidi? Nějací úřadové v kanceláři, kteří kupí papíry do nebezpečných stohů? Ti mají strach jedině tak o svou kariéru. Vím, čeho se bojím já. Že nebudu mít co kouřit. Chybějící plodové tkáně, korporací, které znají čísla našeho pojištění. A lidi, co rozhodují o tom, co psát. Už mě ty vaše konspirační teorie nudí, Kerry. Studená válka skončila. To byl čas špionů v depozitářích, ale OSIR je dnes vědecký ústav, který shromažďuje informace. Sestra Espositová mě učila, že informace znamenají moc. A to ve mně zůstalo. Ozvi se, Mete. Není zraněný. K zápasu nedošlo. Pokud byl zraněný, nemohl zmizet daleko. Musíme předpokládat, že to zmizení souvisí s UFO. Ray, chci tu mít klidné pracovní prostředí. Kordon je v pořádku. Žádné úniky. Nikdo se nedostal dovnitř ani ven. Jediný lidé jsme tu my. Měli bychom vyšetřování přerušit, dokud nenajdeme Meta. Může jít o únos mimozemštěny. No jasně, malí zelení mužičci ho odvedli na panák. Jestli mi chceš něco říct, Ray, tak mi to řekni do očí. Dost, to stačí. Jen klid. Jsme v tom společně. Dobře. Jako dočasný šéf vyhlašuji rudý kód, útok proti nám. Souhlasím. Linci, najdi ty lidi a zjistit, co viděli. Samotné vyšetřování pokračuje. Zároveň budeme hledat i Meta. Fajn. Satelitní spojení navázáno. Dobře. Comlink má zapnutý. Takže teď můžeme Pregra prostou triangulací zaměřit. Satelit vysílá jeden signál, my vysíláme druhý. A kde se protnou? Tady jsme my a tady je on. Fajn. Zůstanu tu a budu tě s Antonem navigovat. Ray, držte se v dohledu. Dal jsem si ve městě kafe. Takových peněz a chutnalo jako z plašky. A kdy jste dorazil sem? Z dálnice jsem sjel asi tak... Kdy jste přijel sem? Asi tak ve 4 ráno. Byla to první štace na cestě. Byla tma. A pak bum. Všude bylo jasné světlo. Celá mašina mi vibrovala. Jako by se měla rozpadnout. Myslel jsem, že je kaput, tak jsem vypnul motor. Ale vibrovalo to furt. Cítil jsem to i v žebrech. Byl to takovej... jako bzukot. Jako včely. Nebo sršání. A co pak? Pak... už nic. Nic? Takže víte, teď jsme... před nějakým starým... překladištěm uhlí. Jste blízko 15 metrů západně. Slunce, tak za vámi. Je tu zamračen. Dobře, jestli to nepůjde, seženu někoho z údržby. Někde tu musí být další vchod. Já bych s tím počkal. Ať se Pregrovi stalo cokoliv, na schumávanou si nehraje. Pregre? Pregre! Mete! Pregre! Mete! 5 metrů, pokračujte. Počkej. Něco vidím. Co to je? Nevím. Jsou lehčí, než vypadají. Píte? Píte, slyšíš mě? Jak to vypadá? Jste přímo na něm.
To je vaše? Jo, kniha je jíst. Je přesná? Jasně. Určitě? Mm-hmm. Protože podle paragrafu 49 o motorových vozidlech... Ano, jo, já vím. Člověk smí řídit jen 10 hodin v tahu. Hele, sem tam se ubere nějaká ta hodinka, ale tak to chodí. Říkal jste, že jste přijel ve 4, ale podle knihy až v 6. Jak jsem říkal, já... Podívejte se. Proč byste si k době jízdy přidával navíc 2 hodiny? Tak co se stalo? Ukažte mi to. Proč bych tam psal 6? Dorazil jsem ve 4. Je to uhelná elektrárna. Zavřeli ji po nových emisních limitech. A co ty stopy v prachu? Kdo tu byl? Co je, doktore? Moc kofeinu? Kde jsi byl? Tady okolo. Kde je ten Prager? Jak to mám vědět? Tohle je jen dvourozměrný plán. Možná je na patře nad vámi. Tam nic není. Hele, zase se hýbe. Severozápadně. Jedu za vámi. Kdy mi dovolíte otevřít? Jen co najdeme, kolego. Já myslel, že hledáte ty ufouny. Jo, ty taky. Pěkně to voní. Chcete? Ne, díky. Jak je libo. Jak jsem říkal, čekám na zásoby, když v tom vidím něco na obloze. Něco na obloze. Jo. Světlo. Už jste to někdy viděl? Ne, to bylo poprvé. Byl to šok? To jo. Já bych byla celá vedle, kdybych viděla UFO. To není jen tak, aby ufouni zašli na kafe a na koblihu. Víte? Asi záleží na tom kafe. Slyšel jste něco? Jo. Podle toho jsem poznal, že to není éru nebo vrtulník. Byl to takovej bzukot. Jako včely nebo... sršání. Paráda. Teď jen potřebujeme 100metrovou věž. Nebo rypadlo, abychom ho vyhrabali. Ty údaje musí být něčím zkreslené. Nebo nás někdo schválně ruší. Jo, tak zkusíme něco jiného. Vyšlu na něho komlink, odpovídající signál a dostaneme... Jau! Promiň, to ne. Máš podobnou frekvenci jako Prager. Vazba. Nenašel jsem žádné drogy, které by to mohly způsobit. Mozková činnost je normální, ale přitom nespí.
Možná je to těžký otřes mozku. Ale nevíš to jistě. Podívej, pracuju tady v mizerných polních podmínkách a udělal jsem pro něj všechno. Jenže to nestačí. Víte, rychlá pomoc je už na cestě. Kdy to bude? Asi tak za hodinu. Co je to? Reichpar našel v té elektrárně. Vypadá to jako hliník. Hádal bych na kus letadla. Zajímavá věcička. Podívám se na to. Co ty vypovědi? Divné. Podobají se tomu, co vypovídají o setkání s UFO i jiní lidé, ale připadali mi naučené. Zjisti, co vezl ten řidič a promluv si s kuchařem. Už se stalo. Zkus to znovu. Budu v laborce. Ale ty vibrace pořád pokračovaly. Cítil jsem to i v žebrech. A na srdci. Mluvil jste o tom s někým? Nejen s váma. Řekl jste to doma? Ne, ty by to nechápali. Nic nechápou. Ale vypadá jako chápající žena. Vypadá, co? Jenže myslí jedině na sebe. Kdybych zaklepal ráfama, tak ani nevzdechne. Měl jsem různé možnosti, když jsem odešel z armády. Ale o všechno jsem přišel. A ona teď na mě kašle. Štve proti mě syna. Ani neví, že jsem jeho táta. Jak dlouho jste rozvedení? Rozvedení? My jsme rozvedení. Jsme spolu šťastní. Musíš se koukat pod masku. Jen se snažím přežít. Kost a kov. Kov a kost. A koukej padat. Víš, co myslím? Hraješ. Tak víš? Jo. Vím. Vidíš to? Co to berou? Podle testu v krvi nic nemají. Jakoby trpěli hlubokou depresí. Je to ještě horší. Tohle se stalo Metovi? Není vám nic. Antone, bacha! Bože! Stlač tu ránu co nejpevněji. Musíme ho vynést ven a naložit do vrtulníku. Jak se slyšíš? Sakra, v kolik má přiletět ta záchranka? Dočasná zpráva. Hlavní subjekt slábne. Ale nezdá se, že by měl odběr informací fyzický dopad. Pokračuji fázi 2. Mete. Nahnal si nám strach. 2 hodiny jsi byl bez vědomí. Zapni ruku. Naše vyšetřování se teď soustředí na tebe. Možná, že jsi něco zažil. Co? Mizerný sendvič k obědu? Ha? To může počkat. Ne, to nemůže. No tak mi trochu nech. Na, stlač si to trochu. Zajdu pro linci.
Ty jsi mě nic nenechal? Kde to jsem? Dodatek. Subjekt si zřejmě nevzpomíná, jak se dostal na výzkumnou stanici. Kelly. Nechal ses ostříhat. A mluvíš jinak. Nejsem ten, kdo si myslíš. Ale kdo teda? Proč jsi mě volal? Jsem, jak se říká, antropolog. Tenhle obraz si měl v mysli ve chvíli, kdy došlo k vzájemné výměně. Takhle si vypadal v Johannesburgu. Mysleli jsme si, že ti bude tahle forma bližší. Ale mohu na sebe vzít i jiný tvar. Nebo jestli chceš, stanu se tvou, jak říkáte, dcerou. Ne. To ne. Našel jsem stopy po přistání nějaké lodě. Podíval jsem se nahoru. Hodně nahoru. Počkat. Ztratil jsi něco? Svůj amulet. Myslíš ten kus kovu, co nosíš? Tady je. To není on. Takhle vypadal vždycky. Díval jsem se na něj za tou budovou. Třeba by se líbil Dejně. Taková maličkost od taťky. Třeba by se jí líbil. Až to vyřešíme, můžeš se s ní vidět. Mám pocit, že mě nesnáší. Ale to je přirozený. Konec konců... jsem její otec. Neříkal jsi, že se s ní směješ? Ano. Asi... jo. Kde jsi vzal tohle? Vraťte mi to. Co to podle tebe je? To je osobní. Na tom není nic osobního. Budeme zkoumat všechny tvoje reakce. Fyzické i neurologické. Tenhle pokus musí dospět k závěru. Do té doby nemůžeš odejít. Nemůžeš odejít. Opakuji, Exne, opakuji. Základní tým zůstane na místě. Měli bychom aspoň evakuovat Fregra. Exne, jako vědec a dočasný vedoucí případu bych očekával, že budeš chtít racionálně prozkoumat všechna fakta. Doveď vyšetřování k logickému závěru. Proto si odvolal ten vrtulník. Protože byl Fregr součástí tvých pokusů. Fregrovi je líp, vrtulník už není potřeba. Ale máme tu mrtvého. Jenom tragická souhra náhod, kdybychom tým stáli, nikdy bychom nezjistili, co se mu stalo. A co se může stát Fregrovi? Pokračujte v práci. To není náš med Fregr, víš? Když s ním mluvím, něco mu chybí. Jako by to byl někdo jiný. A přitom neposedí a pořád má ty jeho morbidní vtípky. Musí přece existovat nějaká spojitost. Tohle měl ten kuchař v kapse. To už taky známe. Co jsi zjistil, Píte? Jedno vám řeknu, hliník to není. Je to magnetické, ale není v tom ocel, nikl ani železo.
Při 150 stupních se to rozpadne na popel. Popel popelu? Prach prachu? Mete, měl bys ležet. Jsem zvyklý dávat krev. Přineste mi džus a sušenky a budu v pohodě. Poslyš, Píte. Jako vedoucí případu bych měl být o všech poradách informován. Tohle je slabé sedativum. Jeden z mužů, co prošli tím samým, co ty, dostal deprese. Nějak to zvládnu. Můžeš se ptát. Dobře, budeme pokračovat. Kde jsme skončili? Jo. Na co jsi myslel, když jsi byl na tom poli? Na pole. Opravdu. V Jižní Africe. Neexistuje místo, kam bys mohl utéct. Co se astrálních sfér týče, tohle je pěkný šunt. Tohle je subjektivní zážitek. Takhle se naši lidé učí. Subjektivním zkoumáním věcí. Subjektivním? Myslíš mýma očima? Jak ty subjekty monitorujete, když je to subjektivní? Co chcete vědět? Proč je tohle místo pro tebe tak důležité? Začínal jsem tu. Docela sám. Let číslo 669 havaroval. Každé tělo, každou část těla jsme přikryli vlajkou. Namáčeli jsme si kapesníky do benzínu kvůli tomu puchu. 180 vlajek. Místo hlídali vojáci. Všichni měli pušky, brokovnice. A stříleli na zloděje a drancíze. Ti rvali oblečení z mrtvol. Šaty byly to jediné, podle čeho šlo určit totožnost. Ale nemůžu jim to mít za zlé. Tota strašlivá chudoba. Co všechno my těm lidem děláme? Uniká vám spousta detailů. Ale opravdu spousta. Detaily jsou v tvé paměti, nepotřebujeme je. Ale no tak, kde je ten vrak, kde jsou ta těla? Část by měla být rozházená tamhle, kabina by měla být tady. No tak, tohle se musí dělat pořádně! Rozhodně tě nechceme zklamat. Tento subjekt neuspěl. Co to děláte? Výzkum. Ztratili jsme spoustu informací. Nějakou dobu se je snažíme znovu získat. Bereme si na výzkum malé děti a zanecháváme místo nich výsledky svých snah. Podvržence. Teď se nám podařilo duplikovat dospělé. Jakmile je podvrženec na místě, pracujeme už bez přerušení. Ale když je replikant poškozen, pocítí to i originál. Využíváte děti? Jejich rodiče? Víte, jaké to je, mít dítě a cítit to štěstí? Snažíme se o to. Tohle jste lidem vzali. Vy jste se toho vzdali. Když se pak to dítě narodí, dají vám ho do náruče. Je maličké. A člověka zaplaví zodpovědnost jako obrovská vlna strachu. Jenže já na tuhle zodpovědnost nejsem.
Chceš vidět ještě něco? To prozatím stačí. Dívala jsem se do vašeho kamionu. Je prázdný. Říkal jste, že jste měl něco doručit. Tohle bylo jediný rito. Někdo si mě objednal, měl jsem přijet a počkat na pokyny. Ale nic. Co jste sem vezl? Nic. Ale měl jsem něco odvést. Co? Zbytky. Kdo vás pozval? Už musím jít. Co se děje? Nemá puls. Ten člověk prostě nechtěl žít. Jo, a na řadě je med. Můžu si sednout? Mete, nezlob se, nechtěla jsem. Když se věnuju práci, tak mi to pomáhá. Prosím. Teď jsi v pořádku. Jsi ve stejném stavu jako naposledy, včetně obsahu kyselin v žaludku. Ta salsa mě teprve zabije. Ale ta noha se ti horší. Moment. Neporanil jsi s náhodou pravou nohu? Tohle promítne tvé otisky na obrazovku. Dej sem ruku. Zkusíme to porovnat. Zvětšit otisk palce? A je to. Ten otisk vlevo je z Metova spisu. Kresba jde po směru ručiček. A tohle právě teď snímáme. Kresba jde proti směru ručiček. Dva různí lidé. Takhle podobné otisky mají občas jednovaječná dvojčata. Ale je to i jiná možnost. Jo. Já jsem klon. Na tom řidiči je něco divného. Jeho otisky vykazují stejnou reverzní kresbu. Potom, když jsem přijel, jeho otisky se změnily. Prohlédl jsem kuchaře, to samé. Takže, abych měl jasno, ta osoba není Matt Prager, ale přitom si myslí, že je. Když je vytvářeli, nestavěli pouze na DNA. Zduplikovali i jejich paměť a tělesný stav. To, co dokázali, daleko přesahuje naše teoretické znalosti. Ať už jsou kdokoliv. Nějaký návrh? Musíme ho zajistit. Co když bez něj Meta nenajdeme? Neudělal nic, čím by nás ohrozil. To řekni skutečnému Pregrovi. Říkáš paměť a tělesný stav. Víc nejsme. Potom je to Pregr. No tak, Mete. Takže, jaký je verdikt? Další testy? Vivisekce? Proč by to někdo dělal? To nám snad řekneš ty. Ne. Nemohl bys být třeba součástí nějakého pokusu? Asi jako laboratorní krysa, které chybí jistý gen určující chování? Jo, kterou vypustíš mezi ostatní, abys viděl, jak to zvládne. Nebo kolik nedělá škody. Ušlo mi něco. Co mi to sebrali? Tvoji schopnost se radovat.
Musím něco dělat. Prosím, nechte mě. Pomůžu vám najít ten originál, prosím. Počkat, můžeme mu věřit? Ale cítí všechno to, co skutečný Preger. Originální Preger. To jsou jen keci. Můžu vám pomoct, vím. Běž ode mě, ať se ke mně nepřibližuje. A co, když seš taky klon? Já vím, kdo jsem. To já taky. Ray, jdi ohlásit naši situaci. Jo, dobrý nápad. Jak jsi chtěl pomoct? Existuje mezi námi pouto. Ten originál žije. Myslím, že ho můžu najít. Jak? Kde je? Zažil si teď značný posun v barvách. Vysvětli to. Na okamžik jsem byl v laborce. S Exnem a ostatními. To, jak přijímáte data, to je druh vysílání, něco jako telepatie. Ty disky, dali jste je tam. To jsou, jak vy říkáte, komlínky. Aha. Před havárií to byl taky disk. Záhada, která nezapadala. Při srážce s vaším letounem jsme ztratili loď. Zařízení bylo poškozeno, ale pořád ještě vysílalo, i když nesmírně slabě. To jste jen chtěli získat zpátky tohle? Ne, jsi to ty, koho to k nám táhne. Myslel jsi, že zodpovíme některé otázky. Ovšem až po tom, co jsme z tebe vytáhli všechno, co potřebujeme. To tady mám sedět, zatímco vy mě budete zkoumat. Můžeme se toho tolik naučit. Ne. Já ti dám. Co to děláš? Myslím na detaily, objektivně myslím na detaily vyšetřování. To nás nezajímá. Já vím. Nech toho, nebo... Nebo co? Vzali jste mi všechno, na čem mi záleží. Práci, rodinu. Chceme se od tebe učit. Už ne, to stačilo. Prosím. Byli jsme docela úspěšní. Ale časem jsme zjistili, že degenerujeme. Ztratili jsme barvy. Zbyla jen šedá. Prosím, ukaž nám radost. Má dcera. Ale to není barva, kterou pro ní máš. Tvoje práce. Tam byly ty barvy nejjasnější. Ne, to není pravda. Já na tom pracuju. Je nahoře. Je tam nějaká loď? Je to možné. Tak proto se Komlink pohyboval. Je nahoře. Nemusíte se to učit takhle. Může vám někdo pomoct? Experiment je u konce. Data jsou zničena. Teď už se prostě jen musíme zbavit pokusného materiálu. Počkat. Oh.
pořádku? Ano. Jo. Peter. Peter. Mete? Co se děje? Mete? Jsi v pořádku? Jo, jasně, proč bych nebyl? To jsem rád. Kde jsou ostatní? Ostatní? Jaký ostatní? Proč mám na sobě tohle? No jo, tihle taky zmizeli. Vidíte? Zrcadlové obrazy. A co ty disky? To je přesvědčivý důkaz. Stejně jako zpráva řídící věže. Škoda, že ty tvoje klony někam zmizely. Jeden z mých lidí něco viděl. No, no jistě, ex novo UFO. Po 42 hodinách ve stresu a bez spánku, kdy měl navíc ještě strach o tebe. Je přesvědčený, že něco viděl. A Kelly taky. Matthew, musíš pochopit, že pan Kelly je trochu cvok. A u výzvědné služby je ten nejposlednější. Takže jak to je? Tyhle dva dny se nic nestalo? Ale stalo. Jenomže když se někdy podíváš na oblohu, chceš tam něco vidět. Co si pamatuješ? No... Považuj to za skončené. Což je dobře s ohledem na nasazení týmu. Všechna data jsou zničena. A tím to hasne? Trochu si odpočiní, Matthew. Tak jsi popovídal s Elsingrem? Jeho závěry mě vždycky velice pobaví. Vím, že jsi mě chtěl varovat. Díky. O co jde? Co jsi mu neřekl? Když jsem tě dnes viděl, měl jsem takový divný pocit. Vážně? Ale byl jsi černobílý. Nebo šedý. To je zajímavý. Protože když já tě viděl naposledy, tak jsi vypadal jako panák. Posedlý ambicemi a svou kariérou. Možná se zdíval na sebe. Připomínka ke zprávě. Předpokládám, že data i přiložené informace dorazily podle programu. Dejte mi vědět, kdybyste něco potřebovali. Třeba při dalším pokusu. Helsinger, konec. Úřad nemohl nikdy přesvědčivě prokázat, že byl kontaktován rasou z cizí sluneční soustavy. Ale na tom nesejde, protože to nejpodivuhodnější místo neleží daleko ve vesmíru, ale v hlubinách lidského ducha. Pro Faktor psí Dan Aykroyd. V českém znění Jiří Prager, Pavel Rimský, Radka Stupková, Libor Hruška, Bedřich Šetena, Zuzana Skalická, Luděk Čtvrtý, Rudolf Jelínek, Vladimír Fischer, Jaroslav Kaňkovský, Karel Chromík, Pavel Štron. Překlad Zdeněk Ryba, produkce Evelina Vrbová, Jana Prášilová, zvuk Martin Jíle. Dialogy a režie Jiří Ptáček. Připravila LS Production Stav. Vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 2000.